typa si asady. Fachové. Já. Já teď posso falar. Power! Počkej tu, pašti tu, tady jsi měhem. Dobrá, čekaj, čekaj, čekaj. Kár, tak. Dobrá, ohňa. Odčas do času spojření tady v objekty. Variat spojení instrumenty grejo. Tak, yes! Tak pan vyřej, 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 vyřej.
Walimy po klawiszach i stronach, dobra. Dobra, jest, daj mi.